Ahojte lidi, teďka si uděláme pár kombíček. Teďka už jsem dělal jednu s Tunafishem, tak si to budete udělat podle mě. Tady mám takhle Tunafishe, Skullscaptor a tenhle glider. Už jsem to uložil, takže vidíte a nevystujeme. Kdo byste chtěl, tak to máte dělat podle mě. Tak, teďka bych si vzal Baymaxe. S Baymaxem bych udělal nějaký kombo. Dal bych tam přemýšlím, jaký pickaxe. Tenhle se jako němu hodí. Tak tam dám Backblink. Bych mohl dát tenhle. Ne. Tady ten. Jo, to by šlo. A glider si dám asi tady ten. Jo, šel by. Tak save charakter, save. Tak. A teďka si můžeme udělat třeba za s kým bychom si mohli udělat kombíčko? Teďka si asi uděláme kombíčko z šlo by to asi s Shadowblade Hope. Tak, takhle modrá, tak by se k ní teoreticky mohlo hodit tady to. Nebo tady to není špatný taky. No, tak rozhodně, tak v komentářích tak vyberu, jaký se vám líbí víc. Jednička je tady to a dvojka je tady to. Pickaxe. Tak pickaxe bych mohl dát asi tenhle. Ne, ten je moc velký. Tady to. Tak já udělám asi tady s tím. Tak. A glider, tam dám tady ten rozměr. Jo. Tak, uklad. Ne, tady to. Jo. Tak, uložím to. Save charakter. Teďka můžeme udělat kombo s třeba ze stola, Nitros. No ne, tak to uděláme tady s tím. Ne. S kým bychom to mohli dát? Tady s tou. Jo. Musí dát takhle do anime, nebo ne? Si dám do anime. Takže fialovo-černý. Tady to by nešlo. Tam velký. Tam rád menší weblingy. To taky vyšlo. Tady to melon. Tady to. Tady to by šlo možná. Tady ty žvejky, kamysnek. To by šlo, tady to, ten kamysnek. Nebo tady to. Ještě něco nenajdu. Tady to. Jo, tak tady to tam dáme. Tady to ještě. Tak to je asi finál. Tak teďka jdu na pickaxy. Fialovo černá, tak to by se k ní hodil tenhle možná. Tak špatný, když je anime, že jo. Doborka taky anime.
to k ní dám asi tenhle, no. Tenhle nebo tady ten. Tady ten je takový menší, rozhodně než tam ten. Tak. Save charakter, ne, ještě ne, že ještě glider, tak tady k tý bychom mohli na růžovej tenhle, no, na tady ten. Jo, tak mám to. Save new, tak, tady to je moje finální kombo. A kdybyste chtěli, tak si máte ty kombíčka udělat podle mě. A nebo mi ještě do komentáře můžete napsat nějaký kombo. Tak čus.